Vážené investorky, vážení investoři, dámy a pánové, vítejte u pravidelného kvartálního komentáře k výsledkům Silverline Real Estate, tentokrát za třetí kvartál roku 2025. Hodnota investiční třídy akcií A za toto období vzrostla přibližně o 2,4% a od založení našeho fondu v této investiční třídě dodáváme anualizovaný výnos 10%. Hodnota investiční akcie třídy B vzrostla nadstandardně za toto období, a to o 4,85% a od založení našeho fondu v této investiční třídě dodáváme anualizovaný výnos 12,8%. A konečně hodnota investiční akcie třídy E, tedy naší eurové třídy, dle její definice za toto období vzrostla přibližně o 2,2% a od založení našeho fondu dle definice v této třídě dodáváme výnos 9% na roční bázi. Vzrostl i objem zakladatelského kapitálu ve fondu, a to na hodnotu 177 milionů korun. Tedy dále platí, že jako zakladatelé držíme přibližně 25% celkového fondu a taktéž platí, že celým objemem tohoto kapitálu ručíme za takzvaně preferované výnosy našim investorům. Rostla dynamicky samozřejmě také aktiva pod správou. K 30.9. čítala již 1,1 miliardy českých korun, přičemž fondová aktiva čítala přibližně 740 milionů českých korun. A z tohoto poměru lze také odvodit, že dále držíme a v dalších obdobích budeme držet velmi mírné zadlužení celé skupiny, a to pod úrovní 40%. Na konci letošního roku očekáváme přibližně již aktiva pod správou na úrovni 1,3 miliardy českých korun a z toho fondová aktiva přibližně na úrovni 900 milionů českých korun. Nadstandardního výkonu za toto období bylo dosaženo díky kombinaci progresů na našich developerských projektech, tedy systematického dosahování vytyčených milníků a dynamického růstu cen rezidenčních nemovitostí. Jak často zmiňuji, v rámci našich developerských projektů cílíme na výnosnost pro naše investory v naší investiční třídě akcí B na 11 až 12% anualizovaného výnosu za úvahy, že ceny rezidenčních nemovitostí porostou o 2% na roční bázi. Pokud tedy dojde k vyššímu růstu cen nemovitostí na trhu, samozřejmě z toho budou benefitovat naši investoři, a to pomocí nadvýnosů, které lze již nyní vidět. Dle posledních prognóz, ať již České národní banky nebo dalších komerčních bank, lze očekávat, že v příštím roce dojde sice ke zpomalení růstu cen rezidenčních nemovitostí, nicméně tempa růstu budou stále na relativně solidní úrovni. Nejčastěji instituce očekávají tempa růstu okolo 8%. A v neposlední řadě dalším pozitivním impulzem pro náš fond může být potenciální schválení metropolitního plánu v Praze. U dvou z našich pozemků, pokud by došlo ke schválení metropolitního plánu, lze očekávat s významně vyššími objemy výstavby, to znamená hrubými podležními plochami a samozřejmě tím i nemalým zhodnocením těchto stavebních pozemků. V našem portfoliu máme stále 14 developerských projektů. Sice jsme během letošního roku dokončili projekt v Ostravě, rezidence Karolinská, nicméně zároveň jsme investovali do nového stavebního pozemku v Praze na Hájích, kde by měl vyrůst bytový dům o až 12 nadzemních podlažích. V rámci našeho segmentu redevelopmentu směřujeme k dokončení dvou projektů, a to ať již rezidence kardinála Berna v Plzni, tak také bydlení pod Platany v Brně, kde shodně na obou projektech počítáme s dokončením a kolaudací v lednu příštího roku, a tomu již odpovídá také úroveň předprodejů na těchto projektech. V segmentu výstavby rodinných domů jsme získali pravomocné stavební povolení na projektu ve Strohařově
a za pomoci našeho generálního dodavatele společnosti Barracom již byla zahájena výstavba dopravní a technické infrastruktury. Přičemž očekáváme, že ta by měla být dokončena zhruba v horizontu 2 až 3 měsíců. Zároveň jsme velmi blízko získání stavebního povolení na projektu v Lipčicích a v průběhu příštího roku očekáváme také získání stavebních povolení na 2 projektech, a to v Královicích a také v Kolodějích. A konečně v segmentu výstavby bytových domů jsme v projektech Oáza Holešovice a také do Klibeň dokončili dokumentaci pro povolení záměru a v tento moment probíhají vyjádření dotčených orgánů státní správy. A na závěr opět jedna novinka, byť drobnějšího rázu a relevantní spíše pro investiční zprostředkovatele. Kromě možnosti úpisu našich investičních akcí přes Kodia investiční společnost a také FKI platformu Consect bude velmi pravděpodobně možné od začátku příštího roku upisovat naše investiční akcie i přes platformu Atlantic od skupiny JNT. A tím už bych vám rád poděkoval za pozornost a budu se opět těšit na viděnou na přelomu února a března s výsledky za 4. kvartál letošního roku. V mezidobí přeju příjemné předvánoční období.